Podívej se, co mám. To mi dali. To jsem dostala od někoho. Teda já vím od koho. Karle, podívej. A takový mám 4. No, na každý okno jedno. To je Ježíšek ukřižovaný. No tenkrát, rozumíš, 24. prosince se narodil chudák jeden, ani nevěděl, že ho ukřižujou. Hrozný, to musí být strašný osud. Karle, podívej se na tu krásu. To mi dala Janička z Náchoda. Jani, podívej, Karle, a v tom je zalitej, to je křišťál, křišťálový sklo, a v tom je zalitej Ježíšek. Na kříži, Ježíš Maria Josef, to je to hezký. Yeah. No, Karle, podívej se na to. Že jo, hezký, viď, líbí se ti to, mně taky, mně se to taky líbí. No a co teď, jo, to jsem, co jsem chtěla. Jo, a hele, Karle, podívej se, ty jsi mi koupil. Musíme se na to nejdřív všichni podívat. Podívejte, jak je to krásný, jak mi to tady bude zářit tím Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare, Hare Hare Krishna. A nebo taky tohleto Havana Gila, Havana Gila, Havana Gila, hej, smecha, hej! Havana Gila, Havana Gila, Havana Gila, hej, smecha, hej! Hara Havana na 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 Havana na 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 Havana na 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 vej smycha, hej, uru, uru, aje, to je pěkný tohleto. On to vlastně, ten Ježíšek byl Žid. Ví se to vůbec, že Ježíšek byl Žid? No a teďka oni ho nejdřív ho mlátili, kamenovali ho a nakonec ho přibili na kříž, no. Takže, helejte, poslouchejte, on se teprve narodí 24. prosince, nikdo neví proč, najednou hvězda, kometa jako kráva tam, jo, a najednou byl tady. Z neposkvrněného početí, to se můžeme ještě všichni těšit. Já nevím, na co ty dárky. Helejte, kdyby se teďka přestalo vyrábět všecko, cokoliv, tak toho tady furt ještě bude moc. Každý má doma narvaný být krámama. Já jsem to viděla, ale jsou to krásný krámy. Já bejt normálně, tak to všecko mám u sebe doma. No, my jsme byli u Janičky. Hele, dostali jsme krásné věci. To nebudete věřit. To je krása, co? Že je to hezký. No, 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 no. Tak Karle, podívej se. Tak si rozsvítíme na to. Heleď, máš taky takovej. No, všichni najednou. Ale Karle, já jsem ti říkala, abys mi koupil rukavice. Ale já jsem myslela rukavice na ruce. Ne na nohy, jako. Co já s tím teď? Jak já teďka asi budu vypadat jak nějakej debil, hele. Co? Tady mám palec a nic? On to prý trochu jinak, jo, byl Žid, no byl, že to bylo trošku jinak, no to bylo jinak, no já za to nemůžu, že to bylo jinak. Takže koupil jsi mi to hezký, ale bohužel na nohy, to je na paleček, no, paleček je dávno v lese, sám však šišku neunese, v lese bum, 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 šiška jako dům, no. Takže, Karle, příště, až budeš kupovat nějaký rukavice, tak mi nekupuj ponožky s tím letím. To ti to nedošlo, ty jsi byl tak božilej, nebo co zase? Podívejte, co mi koupil Karel. Tadyhle mám palec. No. Já nevím. A tadyhle to stejný, to stejný. Heleď, taky. Je to krásný. Jsou na tom kytičky a motýlci tam jsou. Ale bohužel, to je normálně to. Zase. Palec a vypadám jako když, to, ale tohle je docela dobrý, hele, tohle bych mohla nosit, no, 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 hele, poslouchejte mě, tak naše malá mopsinka má 2 nové kamarády, no, už není na světě sama, naše mopsinka, totiž Janička z Náchoda na naši malou mopsinku myslela,
A normálně, tomu nebudete věřit, máme pro ní kamarády. No. To je náš knírač. Nikdo není dokonalý. No Karel už vůbec ne. Karel Kučera, taky jsem znala jednoho Kučeru. Chodil se mnou do 9. třídy, ještě myslím žije, ještě neumřel, já nevím. Tam bylo lidí, pamatujete si jména svých spolužáků v 9. třídě? Já si pamatuju Bednářová, Císařová, Kouřilová, Erben, jako fakt, Petr Erben, on je doktor teďka. Doktor je to teď, to byste nevěřili. Veselský, ten je soudce, ten se s tím nesere. Mirek Veselský, soudce v Hradci. Ježišmarja, to bude trapný, až se dozvědí, že o nich tady mluvím. No a potom tam byla ta Trnková, to byla kámoška, docela dobrá kámoška. Tak, já jsem si chtěla učesat tady naší mopsinkou, ona je taková přítulná. Tak. A podívejte se, jakýho kamaráda jsme dostali právě od Janičky z Náchoda. No to je teďko její nový kamarád. Ale ne, aby ji ošoustal. Ne, to on, já je držím zkrátka. To on na ní nesmí. On mi na ní nesmí. Jardo, ahoj, Jardo, seš tam. On totiž, mopsinka ještě se nehárá, takže si s ním může hrát. Zatím jo, ale až se začne hárat, tak jí musím dát kalhotky. Aby mi tenhle ten vošoust prostě nějak nevošoupal, rozumíte? Protože my nechceme ani s papírem, ani bez papíru. To prostě, my nechceme žádný štěňátka. Není důvod. Psů je všude plno, lidí je všude plno, všude je všeho plno do prdele. Fakt už. No ne, za chvilku nebude co žrát, se ní lidi vychcípají. A to, že máme dneska první ten advent, je to prý první advent, je o naději, naděje a mír, nebo co, já nevím, řekněte mi, jo, nechybej, on na ní slintá, on tak trošku slintá. Ahoj Jindřiško, nemáš nějaký kosti, jako pro mý čoklet tady? Nepamatám si, ne, chodila jsem len do osmičky. Ha. Jarka Borovská je vtipná, aha, to se povedlo. Aha, to by člověk neřekl, jak jsou lidi vtipný, jak dokážou lidi být vtipný. Ahojky, hele, když jde Zeničko do práce, nebo se ožereš a vyprdneš se na to, pojďte se všichni ožrat. Já čekám dneska tu máslovou. Běž, lehni. Tak, já čekám dneska máslovou, protože odevřela si tady vaječnej, ale s jabka mám já. A představte si to, včera to odevřela, má to tady nalitý a odtáhla domů. No tak to ne, to musí přijít vychlastat. Já to pít nebudu. No, to je zprostřeno 2022. Naděje umírá poslední. Já už, já se tak cítím tak nějak trošku jako to, skoro jako nesmrtelná. Jak to voní? Já nevím, jestli to má být takhle, nebo to má být nějak jinak. Muraško je tady. Muraško, čau. Taky tě milujeme tě všichni. Dneska se všichni milujeme. A Muraško, máme naději, že i z takového kreténa, jako seš ty, Muraško Josef, se stanou normální lidi. Víš? To my máme naději, my se tý naděje nevzdáváme. No, Josef Muraška, ty to ještě dáš to. To stačí chtít, víš? Takových bylo, co se potom přeorientovali. Jako třeba, to byl ten muzikál, jak ona to byla Lady Macbeth to nebyla. Lady Carnival to taky nebyla. Dámy a paní, vím, jak se ruší žal, já ti hnu duší jen k Lady Carnival. No tak to nebyla. No ale prostě, hele, debilů je plno, Josefe Muraško. No, ale můžeš se z toho ještě dostat, i když těžko teda.
Ano, sprosceno. Ano, je to sprosceno, sprostě, ano. No, no, no. Hárá Fenka poprvé. Mezi 3. měsícem a 6. měsícem. Tak brzo. To jsem netušila. Aha, počkejte, vlastně. Mhm. To by tak vycházelo. Mhm. Tak ta je ještě malá, ta je ještě malinká. To je tak 14 dnů teprve. No, my jsme ji vzali od maminky. Ale potom ještě máme pro ní dalšího kamaráda. Ano, jsou z kuřecích křídel. No, totiž takhleck. Já jsem byla různě po světě. Jindřiško ser na něho. To je úplný kretén. Tak, totiž já jsem byla zpívat v tom na rozsvěcení stromečku včera. Rozsvěcel se stromeček a pak jsme tady, prostě jsme se tady ožírali s máslovou. To byla prča. Jo, no, hlubej pytel. On má určitě, a víš, co je hrozný? To, Emilie, on se určitě neholí ten svůj pytel tam. On je vtipnej. No, on to umí. On se snaží, hele, podívejte se. On se snaží. To, jako mu musíme nechat. Jen ho nechte bejt. Jen ho nechte bejt. Dejte mu takhle a on zmlkne a splihne mu ten kokot jeho. Jo, jo, jo. No ne, pojď, Jardo, pojď, pojď na to. Pojď na to. Jardo, dělej něco pro maminku. V lese bum, bum, bum. Šiška jako dům. Paní druhá, paní... Paleček je dávno, Muraško je dávno v lese, sám však šišku neunese. No, ale já mám totiž pro tu naši mopsinku ještě jeden, ještě jednoho. Podívejte, co mi Janička přinesla pro tu naši mopsinku. Helejte, pamatujete na to? Tohleto. Je, máme tady Kanadu. Nazdar. Vlastenče, no, Slované, sláva no. Slované. To je přesně ono, sláva Slované, minule jsem na to zapomněl. Jo, ne, když tak to... já taky, rozumíš. No, už jsou na mě nasraný aspoň 3 kamarádi bývalí, že nejsou Slovaní, že to... A co to... jsou teda jako? No, buď jsou Pardubičáci, anebo jsou Češi, anebo jsou tohleto. Oni myslí, že to je na to. A nebo jsou to debilové. No, a jeden mi napsal, ale Ukrajinci jsou taky Slované. No ale já se do toho neseru, to není kvůli, já to neříkám kvůli ním. I když ne, vím, jsou... já vím, že jich tam je možná většina, že jsou to všechno Germánci. Jo, ty jsi to totiž vyprávěl, ty jsi mi to vyprávěl no, a minule jsme to totiž, že totiž ta královna, nebo co to byla, císařovna, nebo kdo to byl, nějaká německá někdo, přišla na Ukrajinu, dotáhla tam samýho Germána. No, Prušáci nějako to tam bylo, ale to nebudeme probírat, na to nemáme to znalosti. Ale tak ty jsi něco věděl konkrétního, ne? No ne, já jsem to někde čet. No teď prostě jo, to stačí. Hele, stačí, že tam byla země úrodná, tak ta Pruska, když se tam vdala, tak prostě přivedla hodně lidí z toho, těch Němců z Pruska, těch Germánů, protože to v té době byla chudoba a nebylo toto a to. Takže to... Ale no počkej, co je pravda? Tak. No. Protože to je zajímavý. No který počkej, zase rok? Nejsem žádný historik, jo, takže... A já taky ne, prosím. To mě který může to byl rok? To mě zase někdo tam může napadnout, že... Nemůže tě nikdo napadnout. Kdo ví za který co? To byl rok? Co? Asi. Který to bylo století? 18. nebo tak nějak. No, a jak se jmenovala ta ženská z Pruska nějaká? Hle, teď já jsem to řekl jen tak, já si to nepamatuju. Ne, to já je jsem jenom čest, že se tam... Dobře, tak ticho tam, ticho buď. To si tam najde, každý si to tam já najde. Já si nic hledat nebudu. Ruskej car a to. Když no, si... tak ruskej car tam někde prostě. Ona si přitáhla sebou z toho Pruska nějaký ty svoje krajany, že jo? A ty tam no jistě, ty zemědělce, ty chudí, co neměli tam, co nic neměli, tak si je tam přivedla. No. No, to je všechno. Ale to je zajímavý, protože potom teda ta Ukrajina je přece jenom trošičku jiná. No, já si myslím, že jo. Ale o tom se nemluví a o tom se ani nikdy mluvit nebude. A...
Ale my o tom můžeme mluvit. My můžeme mluvit o tom, co se Já myslím, že se zabýváš tam jenom pejskama a kočičkama. Ty máš něco já proti mýho pejskovi. Já tady mám taky jako pejska. No vidíš, to máš. Ty máš něco proti mýmu psovi? No, hele, to bych si nedovolil, protože tě znám moc dobře, jo? Takže já žádný takový ty... Kdo pak se ještě připojí dneska? Co máš za návštěvu nějakou dobrou? Nemám. Milošek, co dělá Milošek? No Milošek, já nevím. Vůbec Numera. Nevím. Hlavně udělal si nějaký věnec, nebo jestli si ho koupil, ten tříkrálovej. Musím se ho zeptat, jak to je s těma numerama. A minule jsem si vzpomněl, jak máš toho kamaráda v Karlových Varech. Tak já jsem tam vlastně byl rok a půl na vojně, já znám Karlovy Vary. No vidíš to, to je ten Vladimír. Popíjeli, myslím, že tam v Karlových Varech, že bylo to, že byl Budvar všude po hospodách. Tam, myslím, že tam nebyla Plzeň, ale Budvar. A nebo tam byla Plzeň, ale byl tam Budvar. Je to ale já nevím, to je jedno. Podívej, no, viděl jsi někdy něco takhle krásného? Viděl jsi někdy něco takového? Kříž? Ale svítící! No jo, no, za chvilku budeme svítit všichni, počkej. No jo, dobrý, Ježíška. Máš tam Ježíška. Jako dobrý, to jenom tak jako dobrý. To no, výborný, vynikající, to jsi chtěla ty. No, to jsem dostala. To je výborný, no. A jak dostala to s tím Ježíškem se... bylo, víš to? No, on se narodil 24. Paně Marii, tam neměla s nikým nic. Otec byl otčím, byl Josef. To nebyl pravý otec. To byl jenom tak jako... Jo? Vedlejší, jo. Vedlejšák. To, on to měl jako vedlejšák. On jako nebyl... No, Vietnamci to mají. No samozřejmě, Vietnamci jsou taky křesťani. Já nevím, máte něco proti Vietnamcům. Já teda ne. No a... Takže on se narodil a ten otčím, on mu, ten Bůh mu řekl, heleď, postarej se o to. No. Dobrý. Karel Gott má radost, je stále mlád a zpívá dál, je s námi vždy, znáte ji, úžasná. Ta-da-da, máme s Janínkou rolničky, budou příště, no. No a tak je u vás teďka něco nového, už vás tam pozabírali, postříleli, nebo co, všecko je nové? No ještě ne, nic se nemění. Uvidíme, co je pravda na tom, že na jaře s tím chtějí začít, ale doví, jestli nestraší zase ty, já nevím. To, já doufám, že všichni straší a že už půjdou do prdele, aspoň s tímhletím, s těma pasama tím. Jinak už bych se odsaď v životě nedostal. A nebo bych se dostal, ale jenom jednou one way. Jenom tam mám vlastně český pas, tak bych řekl, jedu domů. Něco. Je tak, že nejseš Kanaďan, jo? Celou dobu. Jo, jsem. No ale máš... Mám dvě, no. To. Aha. Víš co, to my. Tak. A je to potřeba mít kanadský i český? Jde to, protože... Já jsem byl Kanaďan předtím, než jste se rozdělili. Já jsem Čechoslovák. A potom udělali oni u vás ten zákon snad, že potom 92, 3, nebo kdy to bylo to rozdělení? 93, dejme tomu. Jsem tam byl na Nový rok, na Silvestra, kdy se to dělilo. No tak ale já už jsem měl pas kanadský, tím pádem... jsem byl občan, jsem mohl být oba. Tak jsem nestratil, tak. Ne, že bych si žádal o český, protože to jsem měl vždycky, ale nestratil jsem český. Tam ty prej, co byli až potom, tak tam byla podmínka český, nebo jenom český, nebo žádný. A to bylo možná už jenom kvůli Slovákům, já nevím, aby neměli dvě občanství, nebo to. A teď už snad všichni si toho dělají občanky, teď už snad to je úplně jedno, nebo to. Ale já jsem měl vždycky, protože já jsem nestratil nic, já jsem byl porad Československo. Jak toto? Nic tady Lenka taky přejeme, Lence Baraniakové, krásný večer, dobrý večer do Strakonic, podívejte, máme tady Kanadu. Hele, kde ty, v který prdeli světa v Kanadě to tam bydlíš? Jak se to tam jmenuje, to město? Montreal. Montrealu bydlíš, jo? Aha, už tady máme numerologa našeho, urologa. Už jsem ti to říkal, ať se připoj se. Milošku, připoj se, ať tady nejsem tak samostatně, samostný, opuštěný. Ale,
Samostatnej seš, to jako jo. No moc ne. A co říkáš? A čo vás, a po, probereme to, ale ty tady bereš taky politiku v tom tvým pořadu? Já politiku kdy? Ne, nikdy. Ne? Ty jsi taky pták, vole, ne toho. No já vím, já jsem ti chtěl zavolat předem, jestli, co tady to, jsem nasranej trošku tam na to. Hele, poslouchej, tady paní píše, prý od května 2023 cestování jen s pasem vysílala Zuzi Čech z Kanady. Jo, hele, já vím, ale to není nic, není potvrzené. To, na čem se tam dohodli ty kokoti teď to, na tom 20G, nebo co to měli, není, to není nic, nic ještě není uzákoněné, nic není, to se jen tak, možná už to i trošku nafukujeme my jako sami. Anti, a my antiglobalisti a my, co bychom chtěli být svobodní a to, možná to nafukujeme a už se bojíme, tady se už, jako člověk se už bojí. Já jsem to slyšel, tohleto, asi před týdnem poprvé, nebo to, já jsem myslel, že to, že si zase půjdu pro prášky do bláznice. No. Na uklidnění. To jsou takový barevný prášky. Ježišmarja, to jsem to ještě musím říct tohle. Mám takového kamaráda, to může 70, 72, on v Češce pracoval, jako tady automechanik Čech. V Češce pracoval, on v těch garážích, oni dřou, jeho, teď to byla garáž taková soukromá, takže v létě, v zimě, v létě, vedro, v zimě, tam vyjedeš auto od sněhu, toto, sedřený jak pes. No a když byl covid, tak ho to vlastně zavřeli všechno. No a od té doby pak už ho nevzali zpátky, protože už je méně mají práce, toto a toto. No a on je prostě v důchodu. A vždycky nadáváme. A tak říká, už mě to tady sere. Už abych, už až půjdu, tak už proti domů nic nemám. Už mě to tady sere. Já mu říkám, no tak to hlavně neříkej u doktora. No. A pak je to, přijdu k němu a tam vidím takový prášky barevný. Říkám, co to máš za prášky, člověče, to máš jako já? No a on říká, no jo, byl jsem v blázinci. My máme tady takový dobrý blázinec, takový Douglas. Když seš trochu na hlavu nebo deprese. Teď mají všichni deprese, když to je po tom covidu. Já nevím, už nemají ani to. Všichni říkají, jaký mají deprese, tak. Nechce se ti žít, prada, ticket, one ticket, blázinec. Tam ti dají prášky a už zase budeš spokojená. Já jsem je nejedl na štěstí nikdy, protože jsem se toho bál. Let nad kukaččím hnízdem, jo? No, tak jsem se musel tlemit. Říkám, neříkej to, doktore. No jo. Mně už to je jedno. Náš Milošek říká, že v Montrealu hrál s Hurvinkem a koukám, ty se s nám seknul. Nějak se nám seknul. Se mě to přerušilo, protože někdo mě volal, víš? A nějaký pták, toto vždycky známe. Ale Milošek byl s Hurvínkem v Montrealu, totiž ty nevíš, numerolog Hurvínek, teda numerolog Milošek, vodil loutku Hurvínka. Jo? No, to ty nevíš, to přišel s křížkem po funuse, ty si vařil a myšička kašičku a... No jo. Takže takhle. Počkej. No, možná to možný, tak oni tady to, jestli to bylo pro Čechy nebo pro všechny. Ne, museli se učit. Oni, když jedou do Německa, tak... To jo, ale vím, že tady třeba byli ty zpěváci, třeba ten, jak se jmenuje, Karel, ne, jak se jmenuje, jo, Třešně zrál, jak zpíval. Matuška. Jo, Valdemar Matuška, no tak Matuška. Ten zpíval tam pro českou komunitu. No, tak ty zpívali tady taky. Komunity. Já jsem tam moc nechodil. Občas mě to donutili, abych jim tam přišel pomoct. Spíš jsem chodil tam pomáhat, než to. Ale jinak to... No, Hurvínek to bylo, viď? No a to bylo musel to hrát francouzsky, tady píše. Jo? Teda on to nemluvil, on jenom vodil, jo? O tom mluví jo. Jiný. No, ona chce být tady, nechce být tam sama. No jo, tady to máš francouzsky. No. Takže parlez-vous français? Oui, madame. Oui, madame. Je t'aime. Je t'aime. Moi aussi. Oh, impossible. Řekni něco. Ať řekni dobro. Bonsoir. No, bonsoir. Je t'aime. A ještě něco dalšího. To je jedno. To až příště. Až to... No ne, totiž mě by zajímalo,
Mají tě tady lidi rádi. Tady říká, pán je skvělý, máme ho tu rádi. No, vidíš to. Tak, protože jsi skvělý. Žetém. Žetém. Hele, a vy máte nějaký jiný přízvuk než Francouzi? Protože víme, že Angličani... To určitě, to víš, že jo. To víš, že jo. I angličtina je trochu než ty Angláni tam. Určitě, Američané a Angličani mají taky úplně některý i jiný Francouzi, slova. Kolikrát Francouzi z Francie, když přijdou, to, jako mi říkalo už víc lidí, hlavně dřív, tak jim tady nerozuměli, třeba měsíc, nevím, pořádně jim nerozuměli, co to. Hlavně teda na těch vesnicích a tak toto, jako když jsou to televize, filmy, dabované věci, tak to je všechno dobrou francouzštinu, ale jinak na těch vesnicích, to tam na východě, tam to jim nerozumíš. Ani dneska, jako tak, jak oni mluví a to. A ty jsi byl se podívat na to Matuškovi? Já jsem tam byl pomoct taky něco, protože on se mu tenkrát rozbilo auto na hranicích, tak tady je můj kamarád, ještě jiný, jako byl automechanik, tak ten pro něj jel. Byl jsem tam, byl. Aha. Já jsem ho měl rád, on podle mě zpíval dobře. Jo, jo, já ho měl rád. Ten tam šlapal úplně... gotový, on byl starší, ale víc než got. Ten tam šlapal na paty. Možná jo, ale on byl každý úplně jiný, takže mi to nevadilo. Já jsem měla možná radši Matušku, protože byl takovej jiný. No jo, takový, to no, takový samoraz, takový to. Takový živý, živel. Tam ten byl takový moc učesaný. Jo, takový pro nobl. Jo, tak Kája, jako to zpěvák vynikající, já jsem to neposlouchal, prostě to poslouchali naše mámy, my jsme měli Deep Purple a Tadadí a takovýhle věci. A paní Hruškovou jednou ta zpívala to jsme poslouchali všechno samozřejmě. Mm-hmm. Ať to bylo jakýkoliv žánr. Na zábavy. Ha, ha, no, ha. No. To byly časy, co? To byly. Jo. Já jsem tak říkal jsem si, člověče, my máme i iniciály stejný. No. Je H, ale my to máme i to Jana England, my máme to je, jo, i tvrdý jo, I. Jo, ty jsi zdal Jana Jarda. To je zajímavý. Já to mám teda, když jsem se přišel, tak když jsem měl všude Jaroslav to nedokázali vyslovit, tak jsem pak, někdo mi řekl, abych to napsal si jako s tvrdým I, Jarda, a to vyslově je okamžitě, to je Jarda, tady se to šéru, jo. Tak od té doby jsem to kdysi používal, ale potom už, tak od té doby to mám třeba tady na Facebooku, já už nevím, kolik let mám Facebook, ale potom, když tady hrál Halak, když tady chytal brankář na Kanaděnc na hokej, Jaroslav Halak, tak se to dost naučili. Teď už není problém, už když někde sedu, tak to čtou v pohodě. Dokážou to říct, to Jaroslav. A byl tady ten taky, Jarda. Jaroslav Vrchlický. Jak se ty, já jsem zapomněl, já jsem s ním chodil na pivo. Aha. No, to si vzpomenu. Určitě no, si ale vzpomínáš na Jaroslava Vrchlického. No, Vrchlického, to mi něco říká, no. To jsem byl ještě ve škole asi. Ano, já to jsem byl zlobil, básník. Já jsem to... To byl básník, jenž miloval svět a to byl zase volk. No, já jsem byl roztěkaný vždycky, já jsem měl problémy, já jsem se nedokázal nic naučit na spaměť. Jo, Kaberle. Ne Kaberle, ten tady byl taky, ale Jarda, ten druhý, předtím, než přišel Kaberle. Aha. No jo, no. Dám fotky od něj, mám jeho fotky podepsaný, Jarda, tu je Jardoj. Jak se jmenoval, to není možný. Vyhráli na Gáno. Z toho, jako Jágr a Plechanec a všichni jsou skladná. Tenhle ten byl z Plzně, Kaberle byl to. Já jsem měl kamarádku, jsem je všechny znali, jsem k ním chodil, nebo oni chodili ke mně na jídlo. Ale pokud byli zraněni, když byli v tom hráčském, tak neměli čas. Plechanec, ten tam bydlel hned vedle, než si teda vzal tu Vondráčku, protože ta jako, pak byli vegetariáni. No a já jsem měl kámošku a ona jim hlídala všem děti. Plechancoj, Kabrle, ona začala Kojmu to jednou a ona mi říkala, jak jednou s ní byl spokojený nějaký hokejista, tak pak si ty hráči si ji předávali. To byla taková starší paní tady a to. No a ta Vondráčková nějaký drby? Byly tam nějaký drby? No to ne tady.
Ne? Proč ne? Proto. A takže To. jako, my jsme se tady toho spoustu dověděli, on ji jako nějak, já nevím, ona opak oholila o peníze nebo co? To nevím. Určitě všichni bohatí se perou o peníze. No, tak oni já si určitě to budu muset spíš... to asi zesílit, já to blbě slyším. No, to by byl docela dobrý nápad. Jo, jo. Ach jo. To je těžký tohleto. Až pln sklepě bude zakopávat manželku, tak já nevím. Špaček, jmenoval se Špaček? Jo, Jarda Špaček. Aha. No, konečně se to uhod. Nebo to někdo uhod, kdo to uhod, děkuju. No, diváku. Tady někdo. Čau Milošku. Jmenoval se Špaček? No, Jarda. Maria Miloši, vyplni to. Sorry. Sorry, omlouvám se. No. A ty máš za sebou nějaký, co to máš? Ukaž to. Za sebou. Aha, to máš na obrazovce. No, protože se to takhle, aspoň víš co, když mám tady takovou zimu, tak si to aspoň také můžu představovat, jako jak by to... Tak a kolik to máš? Tak, no, to je při... 19. No tak to jde. No, ale... Ale ono to vypadá hezky, ne? Jo, je to pěkný, je to krásný, no. No Milošku, nechci ti do toho kecat, jo, ale ty, jak se připojíš vždycky, tak máš za sebou tolik světla, že ti vidíme spíš jako svatýho, než jako reálnýho. Tak, ty se to dá. Ne, on to, máš pravdu, no, je to pravda, on... On je když svatý, ten zhasní něco za sebou, já nevím, no, máš tam... Za sebou, ne, musíš... Ale jo, to... zhasni to, to okno zhasni. Ne před sebou, za sebou, to okno. Televize ne. Ty tam svítí to okno, to okno. Teď už máte tmu, ne? Ježiš, se ti ho... No, to je ono. Tam jsou, třeba... tam jsou světýlka. No, no to my víme, no, ale tak já mám tady taky, podívej, no, a dělám s tím něco, podívej. Jinak vám teda chci popřát, no to je pracovní, jinak vám chci popřát všem, samozřejmě, co se dívají i do Kanady, i Janíšce, chci popřát krásný první adventní večer nedělní dnešní a ano, mějte ho. Já taky, přátelé, krásný to, já to teda nedržím, protože jsem to nikdy nedržel, bohužel, protože já jsem vždycky musel makat. Já jsem, Vánoce to bylo jedno z nejhorších období. To bylo nejvíc práce pro nás po restauracích a to už ve všech jobech. To je pravda. To jsem se teď, když jsem byl potom jako v těch velkých podnikách, jo, jako šéf, no to jsem se, já jsem se modlil, aby to bylo pryč. Jsem si říkal, úplně jsem se chtěl hodit marot, kolikrát to nešlo, ale to bylo šílený, to bylo tolik práce. Ale teď budu řešit, teď co řeknu, tak za to mě asi někdo zabije. Když byl covid. To bylo leháro. Ty dvoje Vánoce nebo kolik. To byla. Já to měl už naskládaný. Já jsem říkal, jak já to udělám. To budu celý měsíc od rána do večera jenom dřív. A ono to nějak vypuklo, člověče. Tenkrát před Vánoce. To poprvé asi muselo být před Vánocema. Když nám zavřeli... to jídelnu a scházet se nesměli lidi, ještě nezavřeli to, ale nějak to, tak to prostě to, a já bohužel, jako teď to přiznám, no, tak já jsem si říkal, ty vole, teď zase nebudu tak dřít, no, ale jako ono se to pak zvrhlo, ono se to říkám jako teď upřímně, jo, ale to se to zvrhlo, že už jsme se o tom bavili minule, už o tom se nemá cenu bavit. Doufejme, že to nepřijde, že tyhle ty naši vlastenci, co to říkají, že toto ještě, já si myslím, že to říká v Kanadě, že to nemůže mít nějak ověřený. Jako říká, jo hele, taky to, oni tě tady poslouchají, ano, oni tě tady poslouchají, tyhle ty přátelé všelijaký. Já už jsem to, víš, jak jsme si tady, jsme se minule bavili, jo, tak já jsem tady taky řekl nějakou kritiku a toto brečím jako baby a toto. No člověče, já jsem zablokovaný taky a nikomu jsem nic neřekl, jenom přes tebe, oni tě sledujou. Čau, ty chlape, co jsi mě zablokoval, to bylo zbytečný.
Já tě mám rád. Myslíš? To ne? No, jo. No, je takhle, vypadá? Počkej, že někdo, nějaký kamarád si tě zablokoval. No ne, někdo, na koho jsem se koukal, tak mě zablokoval, že už se nemůžu koukat. No jo, no to je něco jiného, když no. Tě nějaká persona zablokuje, když tě nezablokuje celý Facebook, to ne. Ne, to je jenom někdo personálně. No jo, no tak... To je sranda. No to máš, jo. To, teďko to tam máte, ty chytroliny. Hele, teď jsem docela naštvaný na ty, co začínají říkat vlastencům vlastenci, jo? To s tím, jsou blbí nebo co? Proč říkají Rusákům dvakrát s, jakože jsou to SSáci? To je směšný. Co to má znamenat? Já ti dám vlastence. A Čecháčství, jo, teď jak říkají, takový dva, co jsem poslouchal, ten Mádl ještě s nějakým problém, protože lidi kritizují toho Zítka, jo, to můžeme probrat. Tak oni říkají, že jsou to Čecháčství, že jsou to Čecháčství, že jsou, jako co jsme Čecháčství? My Češi jsme ubohí, protože jsme Čecháčci, že závidíme někdo někomu. Ty někomu řekneš, hele, se mi zdá, že jsi nás podvedl, chlapče, a už jsi Čecháček. Tak o co jde? To používal Jaroušku hodně pan prezident Havel, tohle to čecháčtovství, jako docela, co si pamatuju, že to hodně používal, jako že jsme čecháčkové. A on byl co? On byl co? Já jsem s ním jednou chlastal. On byl co? On byl, já když jsem dělal peci pod Sněžkou, on tam měl chalupu. Tam vedle něj měl chalupu můj kamarád, to byl taky Čujíš, Jirka Fischer, už nežije určitě. Už to. Tak on byl co? On nebyl Čecháček, on byl co? Byl hovno. A já jsem na něj, já jsem ho žral, já jsem tady byl, on tady byl v Kanadě, všichni jsme tam jeli do Otavy, poslouchat ty, to tam byli nastoupení a co dokázali. Dokázali velký kulový, byl to všechno podvod, podle mě, tak jak teda teď můžu říct, co si myslím, a ještě k tomu tam bombardovali tu Jugoslávii a to bombardování humanitární a takovýhle keci. To jsi mě ho ani neměl připomínat. Jsme se o tom nemuseli bavit. No, on to velmi často používal, to čecháčkovství, jakoby. Neslyšel, no. Tak aspoň víme, odkud to je. Aspoň víme, odkud to mají. Jo, ale je to v Praze. Jinak jsme jeli to. Odkud jsme, to říkala už Jana, že jsme byli s divadlem Spejpla a Hurvínka v roce 2001, jsem tam byl, to už je teda hodně let. No. A na Montreal vzpomínám docela hrozně pěkně, protože to tam zrovna, tam byl nějaký zrovna jazzový festival a na každém rohu, na každém... Tak to bylo v létě, v červnu, viď? No. Je dobrý. Jsme tam byli skoro celý prázdniny, jsme tam byli. A byl to teda ten jazzový festival neskutečný, nádherný. To jsme se neznali v té době. No jo, tak Jana věděla, že má. Víte, já jsem taky nebyla tady v Čechách. Já jsem, ano, tady se Jindřiška ptá, jestli myslíme Pavla Fénoviče Zítka. Teď měl jenom 15 000 podpisů uznaných. A říkal, že jich má 50. No, a teďko, co k tomu řekneme? Můžeme se k tomu vyjadřovat tady u tebe? No povídej, ty povídej, no samozřejmě, od toho tady jsme. Tak Zítko, to byl můj, já bych ho chránil až do posledních sil. To byl můj velký favorit, když mluvil o těch covidech. Už jsme se o tom bavili, jsem to říkal, tenkrát jsem to říkal, jo. Ale tohleto, co se děje, Dělej to, Jardo! No, jeď dál, jeď. Tak. To musíme vymakat, Máme jednu ruku dlouhou. Počkej, Milošek začne. Jardo, sleduj to, Milošek začíná. Dělej. Jardo. Jo, já musím. Ale jenom kousek, do prdele. Jardo, jenom nejdřív začni takhle, ne takhle tam narvat tu ruku. Koukej se tam. Jestli mě budeš buzerovat.
Tak buď to vypnu. Budu, vem si brejle. A nebo, dělej, nebo, ježišmarja. Nebo tě posprejuju. Takový to mohlo být pěkný. No, to je paní režisérka. No. To je paní režisérka, Jarošku. To no to dobře. Je. Tak kdo, paní kdo musí začínat? Tak jen, jen Milošku. Tak já do. No, aha, takhle. No dobrý, no, tak příště, až přijde někdo jiný. No dobrý. No a tak tady někdo píše, že prý jich měl 52 tisíc. Je to velký podvod, že to byl velký podvod. Milena říká, že to byl podvod. Podvod od koho? Od toho vnitra? Nebo od něj? Od MV, no, minister, jo. Že měl prý jich 52 tisíc, já teda nevím, jako. Hele, Zítko, než všechno, to bylo všechno vynikající, i mě pomohl, já bych býval, to bylo vynikající, ty všechny pořady, jsem to sledoval. Ale předtím, než byly ty volby, než se dal na ty volby a toto vonil takový jednou jeden pořad a už to vypadalo, že odchází ze scény. Byl to jako kdyby, já nevím proč, už jako kdyby ho někdo usvědčil, že to je to, špatný a toto a už odcházel od toho. A pak se najednou za 14, druhý den už vysílal, že mu všichni říkají vysílej, toto. No a pak za 14 dnů na to nebo za dlouho prezidentem. Za 8 dní, ty to víš, jak to je, když to sbírala, víš to, skála sbíral, tyhle sbírali, ale OK. Tak všichni mu dali hlas, tohleto, tak to říkal, dal 50, máme přes 50, jdeme, tak to tohle udělal, jo. Ale ani to ministerstvo, podle mě, nejsou takový idioti, aby mu to z 50 řekli, že má 15. To, že Janečkovi to udělali o 20, mu se brali a tamto, v tom už vidím nějaké podivné věci, jo. Těm dvou, co měli 48 a ten druhý 49, tak v tom vidím. Ale tohleto, ať si každý říká, já vím, že ten Pavel má spoustu zástupců a spoustu fanů a tohleto, ale bohužel, to je podvodník. Bohužel, to je všechno podvod. On to věděl, nemohl být 50 a věděl všechno od začátku a prostě říkal, mám to a to a uvidíte, co se bude dít a uvidíte, jak nás budou napadat a uvidíte tohleto a Deep State a toto, hovno. Hovno. Nevěřím tomu, že měl. Teď už nevěřím vůbec ničemu. A se zvědavý ten Mádlo, jestli odejde z toho svého Facebooku nebo ne, protože ten to musí prozřít taky. A ten taky říká, že jsou to Čecháčkové, že jsme Čecháčkové. Kdo mu to závidí? Co bychom mu to záviděli? Proč bychom záviděli? A je prezident normální člověk. A pán Mádlo ještě k tomu z Pardubic, tam co jsem chodil, můj brácha tam bydlí na Jana Zajíce, myslím, ta ulice se jmenuje, a jsme tam chodili na pivo a to. A tak jsem mu fandil a když něco mluvil, ale jděte do prčic, pánové. Pokud nesouhlasím se Zítkem, nebo si myslím, že prostě si to jenom vymyslel, aby prostě byl zajímavý, nebo aby měl víc lidí kolem sebe, ty fény, aby prodával a tohleto, tak to není, 50. jich neměl. Nevěřím tomu, že to ministerstvo to udělalo. To by byli idioti. To vůbec neměli zapotřebí, kdybych měl 50, tak by mu řekli 45. Jak to řekli tomu Janečkovi a tomu? Tady prý dobrá kamarádka pomáhala sbírat podpisy a opravdu to prý měl. A to jako, nevím, já si to neumím představit, no. Já znám jednu holku, ta mi taky říkala, že to podepisovala, sbírala, ale... A ty, Jaroušku, a ty tam máš nějakého kandidáta, který by ti vyhovoval, nebo máš k němu, jakože bys měl k němu blízko? To víš, že ne. Nemám stejně. Nemám. Stejně. Koho? Já to za stolik je neznám. Ale to je právě ten problém. Problém je ten, že my ty kandidáty neznáme. Ty, na kterého teďka já myslím, nikdo ho nezná, já ho neznám, já tady ho nebudu to jméno teda jmenovat, protože když... Já vím, o koho se jedná. No, ale nebudeme to tady jmenovat, protože mě naprdli. Můžu ti říct, že mě naprdli. Jsou to amatéři takového kalibru, že jsem si... Ale měl asi naprostou pravdu. Já jsem to na tom svobodném rádu slyšel, co jsi tam jim říkala.
úplně jsem s tebou cítil, protože jsi měla prostě 100% pravdu, takhle se to nedá dělat. Dělají to prostě všechno úplně dementně, zhovadile, dlouho všechno. Pojďme dávno připravovat něco. Ne, teďko. Jo, čili jsem napadnutá na ten amatérismus, který prostě pravda. Je úplně nevídaný. Takovej amatérismus, vůbec... který jsem ani já takovej amatér. Jo. To vůbec neuměj. To neuměj. Hrozný, hrozný, hrozný. Já když jsem jim třeba řekla TikTok, ale my nevíme, co bychom tam dali. No to byl rozhovor normálně, že by se posral. To se teda podívám, o koho myslíš, jestli to je SPD, ne? To nemyslíš asi. Ne, to je jedno. Hrozný. Fakt, teďka jsem se zase, mě to vždycky, totiž takhle, mě to vytáčí. Amatérismus mě vytáčí. Mohu potvrdit, opravdu. Zvlášť, když jde o volbu prezidenta. No, ano, to se musí připravovat dopředu, ta věc. A ne pár měsíců před volbou dělat kampaň. Jaký pár měsíců? Která ještě ani nezačala. Ty je jenom jeden teďka... měsíc. Jeden měsíc. Už není nedělali čas. Nic. Přesně tak. Jako normálně mě, já jsem, jakmile se o tom začnu bavit, tak jsem vytočená, protože si říkám, my to prosereme a prosere to celá republika. Protože koho budeme volit? Mohl by se, kdyby se na tom pracovalo správně. Mm-hmm. Hele, byla by to asi zajímavá. Milošku, ty by ses mohl třeba podívat potom do čísel. Nemusíš, já na to seru, jo? Ale jo, teoreticky. Protože jsme viděli Skála, špatný, tamten špatný, no a tenhle ten vůbec vysraný. Tak jdou do prdele, fakt všichni. Já v tomhle tom trošku věřím, já jsem se na to ještě nedíval, ale ještě se chci podívat právě na ty všechny, i ty, co se bude dít kolem toho, ještě kolem těch voleb, ale moje intuice je taková, to tady tak nebudu jmenovat, je tam jeden člověk, který prostě tady si myslím, že to prostě jako zvítězí a vlastně úplně snadno. No. Samozřejmě. To je moje intuice. Samozřejmě, protože on je převálcuje tou svou prezentací všude. A všichni ho znají. A všichni ho znají. Jo, to je ten, všichni o něm vědí. To je ten, co jezdí už dlouho, že jo? Mezi lidma. To je ten, co tady, ten tady jezdí furt. No. Je známý, nejznámější. No třeba dělá ty aféry potom, možná dělá schválně, aby se o něm furt mluvilo. Ale no samozřejmě. Všechny negativní reklama je dobrá. Všechno je dobrý. No samozřejmě. On má za sebou obrovský tým, to jsou media, to jsou lidi, kteří prostě umějí pracovat s médií, on má reklamní, to jsou reklamní prostě tahouni, to má naprostý profesionály kolem sebe. Jo, no, tak. Právě, no. A to si můžou sehnat, ale ty ostatní taky, jako. To. A teďko, taky to dejám. Teďko, co je to? Co je lepší? Menší zlo? Co? Není tam na vybranou? To je právě to. Já bych měla dokonce... Ten generál, jo. Hele, poslouchejte mě teďka, kluci. Já bych měla dokonce i heslo, ale neřeknu ho, protože si to nenechám ukrást. Protože já zadarmo nepracuju. Já ne. Správně. Jenomže to oni by museli chtít. Jako bojovat by museli chtít. My ti budeme dělat manažeři, ano. Mě manažera nikdo dělat nemusí, já si tady prodám svou prací, rozumíš? No to jo, no, aby se zlí prodala a taky by se pak rozdělila. To musíš. No jasně. Aleluja, Havana, Gila, ten nám nepomůže taky. Nagila, Havana, Gila, hej, smecha. Tma. Hele, jak to vypadá krásně, podívej, Ježíšek. No. Hele, a když tam hráli, když tam byly třeba svatby nebo tak něco, tak jste poslouchal tam, hráli tam klecmer? Hele, je. Jardo, hráli u vás klecmer? Pěkný. Ukaž Milošku profil svůj, ty se k tomu dopracuješ. No. Myslíš, že až tak, jo? To no klidně, nahned. To je z Řecka. Hele, Jardo, hráli klecmer? Já nevím, co to je klecmer. No ta muzika.
No, co to je, co? Unca hává, nagila hává, nagila. Jo, díky, jo, to jo, to jo, to jo, to jo, to jo. Hodně, hodně na židovských skladbách. Hudba je klecmer. Jo, na, no, na židovských skladbách taky to bylo hodně, když tancovali všichni. No, díky, jo, ty tancujou, takže... No, já jsem dělal i ortodoxní svatby, ale já jsem dělal i jako fotograf. To bylo, to máš sál rozdělený na půlku a ženy vlevo a muži vpravo nebo v té. No, to no, ne, no, no. Ty nejsou pohromadě takhle. A oni se nepoučili od Mengeleho, ženský, tam ty nalevo, tam ty napravo, nalevo, napravo, napravo. Hele. Sorry. Já jsem dělal pro jednoho chlapka, ten prošel koncentrákem, to byl polský žid. A teď nevím, abych neřekl, nebudu říkat, který jméno toho koncentráku, protože si to nejsem jistý, ale myslím, že to bylo v Polsku ještě. Tak ten nám vyprávěl, ale on byl starý, tomu bylo 90. A ten nám vyprávěl, my jsme tam s rabínem vždycky něco diskutovali a on nám říkal, tak on to přežil tím, že prostě se schovávali na záchodě v latrině. Rozumíš tomu? V latrině vevnitř. Takhle se schovávali. To by se nám, to se nedá ani představit, co se dělo. Co se dělo všechno. Ty já fašouni. O tom čtu, furt o tom čtu. A teď tyhle ty fašouni, to v tom chtějí pokračovat. No. Jaký v tom je rozdíl, jak když oni měli žlutou hvězdu a museli s tím chodit a my teď museli jsme chodit a očkovací průkaz nemáš? Out, ven. No, a tu roušku, ta rouška to stejný. No, to jo. Takže. Zítko prý nechtěl být prezidentem. Chtěl se dostat ze sdělovacích prostředků, aby mohl promluvit o tom, co se dělo a děje. Teď promlouvá, tak já nevím, co chce. Ale prosím tě, kdybych chtěl promluvit, tak to nehlásil dopředu. A jak jsem to říkal minule, měl se na to připravit a nehlásil. Počkejte, až já tam přijdu, to uvidíte. No tak kdo ho tam pustí? Ani kdyby, aby to nehlásil, stejně by to nemohl říct, protože jak jsem říkal, že ty, podle mě to jedou všechno s chvilkou zpoždění, minuta, dvě zpoždění a vystříhat, co chtějí. Hele, já musím čůrat. Píše, poslouchejte, Ivana píše, a to má možná i pravdu. Já se bojím, že už je to domluvené, že to bude Nerudová a budeme v prdeli. Ivanko, klidně, nahned. Já si taky tohleto teď začínám myslet, protože aby nenasrali lidi, protože ten bolševik estebácký, máte dva, tak toho tam dát nemůžou. A na Babiše už je spousta lidí nasraných taky. Tak aby udělali takovou svoji nenápadnou třetí cestu, tak tam prdnou tuhle ženskou. Proto už na to lidi připravujou. Nějaký, oni tomu říkají, že to bude druhá česká Čaputová, takovýhle ptákoviny. Strašný. Je to možný, je to možný. To všechno, hele, to ještě dva měsíce, nebo jak dlouho, nebo měsíc a půl, dva měsíce, to se všechno dovíme, co to bude. No, je to hrozný a je to strašná škoda a je to smutný. Ahojky. Čauj. Já když poslouchám. Ať žije komunistická strana. Přesně tak. Ale já, když poslouchám tu vaši debatu, koho volit a koho nevolit, tak možná tady někoho naštvu, ale jediným reálným řešením mezi těma devíti, který teda ministerstvo schválilo, je buď to teda ten, co tě nasral, anebo pan Babiš. Protože, jak víme, tak Nerudová chce vyznamenat mašiny. Dost jasně nacistická vyznamenává nacisty. Nepřipadá v úvahu. No, máme tady mašiny jsou kriminálníci. No, to je další věc, jo. No, možná nejsou fašisti, ale kriminálníci. Jako víš co, ona, když začala mluvit a řekla, že se dohodli, jako společnost jsme se dohodli, že budeme bojovat proti komunistům, tak jako tam už hraje drobet roli, že ona začne vymezovat lidi s jiným názorem jako prezidentka. Tady hlásá drobet něco a za zády něco jiného, jako asi si nevidí drobě do pusy, to je jedna věc. A pak tam jsou takový podivíni, který chtěli odvolat pana prezidenta tohodle, jelikož prej nebyl zdravotně způsobili vykonávat svůj úřad,
Takže to jsou lidi pro mě, kteří jako nejsou reální, aby dělali prezidenta. Jak oni můžou posuzovat zdravotní stav někoho, kdo o čem nic nevědějí. Jo, takže to je druhá věc. Takže jako, nevím, no jediný reální řešení je fakt buď to ten, co tě rádo by nasral, anebo teda Babiš, protože aspoň, hele, víme, co od Babiše čekat. Jo, víme to všichni. A to, že má za sebou nějaký kauzy, ty kauzy většinou vytáhnou těsně před volbama. No jasně. Jo, takže to je další věc. Tady někdo píše, hodně mladých jí bude volit. Stačí se podívat na její TikTok. No, hele, ale ty jsi blondětej. Jo, já jsem odbarvenej, no. Jako kuřátko. No, ahoj Filipe, mimochodem, jo. Čau. Ahoj, ahoj. Malý kuřátko. Jo, a já budu volit Putina, říká tady Hačundová. Normálně to napíšu propiskou. A ten papír, na ten papír a je to. A hlas je v prdeli, tak, přesně. Já nevím, je to hrozný. Mně tak leze, amatérismus mě leze na nervy, když jsou to důležité věci, víte, to je tak. Paní Nerudový teďko dělá vlastně jakoby takovou jakoby kampaň, hodně pomáhají v tom můj kamarád, je to Honza Musil, dostává za to strašné čočky. Čočky? Já myslela peníze, ne? No, to nevím, to zase až do toho tak nevidím, takhle se zase, tak zase se nechlubí těme tím, ale vím o tom, že lidi kvůli tomu hrozně ho... No, prostě pranýřujou na tom Facebooku a všude, kde se prostě on objeví jakoby vedlení. A dělají tak, oni tak budou nějakýho moderátora na těch akcích, prostě setkává se prostě s nějakýma lidma a oni tam dělají nějakýho moderátora. Hodně pomáhá mediálně, protože on nějakým způsobem už má nějaké zkušenosti. A myslím si, že docela... Za A, poslouchej docela... mě, za A, on má zkušenosti a za B je homosexuál. A to je pro ně důležitý. Mm-hmm. Jako, LGBT komunita a já nevím, tyhle ty sluníčkáři a tyhle ty takový ty, jo, jakoby hrozně. Hele, jako Olivka měla v jednom pravdu, že vy herci jste kurvy prodejný, já to řeknu natvrdo, takže možná z toho těží neuvěřitelný prachy a zas na druhou stranu, jako může mu to zkazit neuvěřitelně tu pověst, jo. Protože když si to vezmeš, tak ona hlásá něco, co některým lidem přijde tak odporný. Tak odporný, že to není možné. Můžeš říct konkrétně, o co se jedná? Já teďko vůbec Hele, paní nevím, co Nerudová to je odporný. Rozhovor, můžu ti ho i poslat, najdu ti ho, pošlu ti ho. A ona tam říká, že první, co udělá, je vyznamenání, když se stane teda tou prezidentkou, tak vyznamená bratry Mašíny. První, co ona udělá. Můžeš mi vysvětlit, co to je? Proč to takhle říká? Co na tom sleduje? No, to bude trošku něco podobného, jako co je na Slovensku, no, taková ta dáma. Taková s těma demokratickýma názorama. Uděláme trošičku něco jiného. Hele, dej takhle pomalinku ruku, ne, nahoru. Nahoru. No. Ježišmarja. Takhle, no ne, ty ne, Jardo. Ze zdola nahoru, koukej. Ještě jednou, zkus to. Počkej, jak ty to máš? No jeď. A kde má tu ruku? Tak, a Jard, už má. No už můžu pak to jo, aha. Rozumíš? Tak jeď ještě jednou, jo. Zkusíme to, jeď. A zkuste to teďka vy, kluci. Filip a Jarda. Ne, Filip musí začínat. Jardo, dolů. No, já přesně budu zrovat. Teď začne Filip, koukej. No, Jardo. No, jeď, Filipe. No, vidíte to, že to jde, no. Ježišmarja. No. Takže tak. My prý si máme zapnout fotbal, my ani nevíme, že nějaký fotbal je, nás fotbal nezajímá. Hele, Jardo, koukáš na fotbal? Ne, ale tak já neplatím televizi, takže, ale dneska jo, protože to bylo, hrála Kanada, kousek jsem se díval
s Chorvatskem a bylo to zadarmo, jako víš, to dávali, protože to byla Kanada, no. Ale nekoukám se na fotbal, mě to nezajímá, ty sporty, už skoro žádný sport tě nezajímá. Rád jsem se díval na tenis a to, ale to jsou všechno ty jejich biznesy a teď to všechno degradovali toho Dojkoviče a všech, to je takový hnus, co se děje kolem toho sportu. Nedívám se na fotbal. Teď mě pozval jeden tady, ten, on je původem rodiče Belgičan, abych k němu přišel příští čtvrtek na kafe. V 11 hodin, myslím, to začíná, hraje Belgie s Chorvatama nebo něco. Tak půjdu na kafe, pokecáme, a to, ale jinak ne, nepustím si. Ne, nedívám. Mě baví gymnastika. No jo, ale to bylo. No, to je taky pěkný. Takový hop sandy, hops. No ne, ale jak je neuvěřitelný, jak dokážou s tím tělem pracovat a jak to vypadá přirozeně. To je někdy, to mě připomínalo vždycky safari, jako ty šelmy, jo, jak se pohybují a to tak ladně, něžně, tak to mě připomíná tu gymnastiku, to je dobrý. Aha. Gymnastika je pěkná. Ale je to dřina asi a začínají. Ne, asi určitě. To jako krasobruslení. Hele, pamatujete, když jsme byli mladí, ty ne, Filipe, ale ty jsi mladý teď, ale když my jsme byli mladí, tak já jsem koukala na krasobruslení. No ne? No jo, taky nic jiného. Mě to taky bavilo. To víš, jo. Mě to ale bavilo taky. No. Taky jsme to koukali. Tam byla hezká hudba prostě a bylo to hezký takový. A hlavně to, ty páry. Sportovní páry a taneční páry. A jo. No, byli tam pěkný krasobruslaři. To jo. Oni měli všichni ty postavy. Já jsem zase koukal radši na ženský, jo, ale to, oni ty měli ty figury pěkný. To byli všichni vysportovaný to lidi. Chápu. Jaroslave, to mi jasně koukal na ty ženský tam. No, tak to je jasný. Já zase chápu. No počkej, ty taky o mě nevíš všechno, ale radši. Ale jako to se mi líbilo, nebo ty páry, když tancovali, to, ty holky byly malí, chlapi byli chlapi, aby je mohli zdvíhat. No, máš pravdu. Na našich mladých časů krasobruslení, Mašková, Netela a já nevím, víc už toho neznám. Bylo to dobré. Jo, a tady Blanka říká, a to má pravdu, ještě vyzazují Rusy ze soupeření a bez Rusů mě to nebaví a já si myslím, že sport bez Rusů, to je nesmysl, protože to by potom Američani nesměli být vůbec žádným nikde. Ať vůbec nikam nelezou Američani. A spousta dalších národností, jako jsou Němci, Francouzi, všichni ti, co bombardovali tamhle, všichni ti, co jsou v NATO. Maximálně Eskimáci by tam mohli ještě tak jako něco a nějaký původní Indiánové. Jo, šorci a takhle. Jinak a jdou do prdele. Všichni, opravdu jo. Hajzlové. Pravda. Jo. Vždycky koukají na... Moravcoví koukají na krasobruslení. No vidíte to. Sportovci si mohou podat ruce s umělci. Čest výjimkám. No to máš pravdu, Lubomíre. Moje maminka milovala Nepelu, říká Zdenda. No jo. Hele, Zenka, sportovci, Zenka. Ke sportovcům jednu věc jenom. Tenkrát Babiš, když tam začal zabodávat, jo, tak chtěl po Jardovi Jágrovi, chtěl, aby dělal kampaň pro něho. A veřejně v televizi řekl, já ne, protože já mám imunitu. Ten se nezaprodal. To od té doby ten Jágr má u mě opravdu srdce, moje srdce je jeho. Nezaprodal se žádný očkování. No. Přece Jugoslávec, ten Djokovic, nebo jak on se jmenoval ten Jugoslávec, jak ho nepustili tamhle někam do Austrálie. A taky řekl ne. A ještě ho tam zavřeli normálně, snad do kriminálu málem. Jak on se jmenuje? Djokovic, no. No, Djokovic, to je taky frajer. No, to je Srb, ne? Ne. Chorvat. To je jedno, Jugoš. To je Jugoš. No. Já teda zrovna si vzpomínám na to, když jsme byli v tom Montrealu, Jarošku, tak si pamatuju, se tam seznámil s takovou pěknou židovkou, ona se do mě úplně jakoby zamilovala tam. Do dneška si dopisujeme. A jsem se jí ptal, kde je Česká republika, no oni byli hrozně jakoby docela, jakoby mi přišli nevzdělaný tam.
vůbec vás myslela, že jste jako jsme Poláci, nebo vůbec nějak v tom zmatek, v tom zeměpise. Nicméně znala český jména. Znala Jágra v ten krásný době, což teda bylo naprosto všude, a znala pana prezidenta Havla. Poslouchejte mě, je tady nějaká Xiao píše, poslouchejte. Že nikoho nezajímalo, co se stalo v Kosovu. Já tam byla, když padaly bomby a máš strach o život. Co na to řekneš? Já na to řeknu, co na to řeknu? Nasrat, protože je to na hovno. A kdo je tam ty bomby organizoval? Biden. Tenkrát Biden vyřvával, to jsem byl já, kdo doporučoval, abychom bombardovali Bělehrad. To jsem byl já, kdo to chtěl bombardovat. S celýma těma NATO a tohleto. Čili říkám, Amerika jsou agresoři. Větší než celý Rusko a já nevím, kde všecko dohromady. Takže to na to říkám já. A je to hrozný, je to hrozný. Plus ještě Hirošima, Nagasaki, úplně zbytečný akce, a tak dál, a tak dál, a tak dál. Jakákoliv válka stojí za hovno. Prostě. Jakákoliv. To jako je... Umírají vždycky to odnášejí nevinný lidi. Milošku, ale když tohleto říkají komunisti v Evropském parlamentu a říká to tam levicová frakce, tak pravice řve, ale my jich chceme, my to chceme podporovat. Tak to vysvětlíme, musíme to nějak vysvětlit té pravici, víš? Protože my obyčejní lidi, my si to přát nebo my to nechcem. Protože my víme, že ty, kde se válčí, tam trpějí. Ale tady to řídí politici. Tady o tom nerozhoduješ ty. To rozhoduje ten, koho si ty volil. Víš? Já vím. Já to samozřejmě vím. Ale víte, to je zajímavý? Klause Schwaba nikdo nevolil. Billa Gatese nikdo nevolil. A serou se do našich životů, jako kdybychom jim my vložili naše životy do... Janičko, to je zrovna ta věc, kdy jste měla tu Zuzku v tom vysílání a ona vlastně řekla, ty seš obyčejná věc pro ně. Ty seš číslo. A to, když umřeš, tak tě nahradí dalších 10, co, víš, jako. Ale tohle to mají, takhle to mají i třeba u nás v Hradci, takhle to mají i doktoři. Však oni tam řeknou, zemře jeden, nahradí ho jiný. Nám to je jedno. Já si myslím, že o tom rozhodují strašně moc peníze a ty mocní, který ty peníze mají někde a prostě nikdo prostě za to hejbe. Prostě určitě nikdo takový existuje. Vy možná víte, kdo to je. Já to přesně úplně nevím, ale prostě opravdu v tomhle tom světě teď rozhodují peníze, jsou na prvním místě. Jenže, to Milošku, to je... Peníze tady rozhodují. Ale teď to je ještě víc, myslím. Ale Milošku, víš, čím to je, že to je ještě víc? To je ten slavný kapitalismus. Jdi do prčistý, kapitalisto. Hele, tohle to už bylo ve středověku, tohle už bylo vždycky. Podívej se, co se teď děje od roku 18, kde je ta pravda, co se furt hejbe se světem, teď za posledních 100 let nebo za 150 let se hejbe nejvíc se světem. Nejvíc. Nic, žádný rozvoj není, nic moc se neděje. Všechno to je skované, ale... patentované. Já si myslím, že dneska bychom mohli být už jako green, celá planeta, ale kdo o to má zájem? Nikdo. A to už jde, to ještě nebyli komunisti, když tohle to začalo, podle mě. Takže nevím. Tady je otázka, tady padá tím pádem otázka, kde se vyloupí ty bohatý. Jo, jestli to jsou, teďka padá otázka, jestli to jsou nějaký předci nebo nějaký vnuci těch takový ty smetánky, která byla na vrchu a to. Ročil dobré. Hrabala se. Milošek, Rothschildové, podívej se, Anglie. Co dělali Angličani? Byli všude, byli v Indii, v Africe, všude jenom hrabali. Pravda. Jo, tohle dělala Evropa. A teď to skončilo a jsou v prdeli. Nemají nic,
Podívej se, teď třeba ty Francouzi, to je to samé. Teď v Mali už je ty černoši tam honěj pomalu s klackama, aby vypadli, aby je nechali na pokoji. Protože to furt tam rejžovali, rejžovali. A kdo tam? Tam makali děti. Teď jsem čet, a to jako zase bychom těm Afričanům mohli přidat. Tak představ si, že kontinent Afriky je víš, kolik lidí je tam očkovaný, kolik procent? Hádejte, jeden po druhý. 10? 10? Další. Krásně, já nebudu typovat. Tam bude okolo 5%. Přesně, 6%. V celý kontinent africký. Nejsou očkovaní. Jak to, že my Běloši jsme tady všichni očkovaní? Protože jsme co? Jsme moc inteligentní? Jsme blbí? Nebo co je? Jak je to? Jak je to možný? Asi jsme blbí. Totiž, Jaroušku, já jsem viděla ty představitele africký, oni si to nechtěli nechat líbit. Oni říkali ne, protože věděli Afričani, africký prezidenti, různý, všelijaký, se o tom informovali a řekli, vy nebudete zabíjet a dělat pokusy na našich lidech. Oni už totiž ty zkušenosti mají. Tak, Gates už tam dlouho lidí zabíjel pro svoje ty účely. Takže proto. Ale oni, já jsem taky slyšel, že to, oni se báli, že prostě oni věřili tomu, že Běloši je chtějí zlikvidovat. No, teď samozřejmě, je to pravda. Ale jako Běloši, jako my Běloši, víš. Ano, ale je to de facto, mají pravdu. Protože když tam přijde bílej Bill Gates a vymýšlí si a hrajou to na ně, oni vědí, kráby, oni totiž nejsou blbí. A už nás nemají rádi, a já se jim nedivím. A to se dá dohledat, já si to nepamatuju všechno, co jsem viděl, ale ten Gates tam jezdil a zkoušel tam všelijaký ty medikamenty a sér a píchal tam, no, tomu nezáleželo na ničem. To prostě... Mengele normální. Hele, no. Tady někdo píše, žiju v Africe, říká Magda Fendi, a 11 let tam žije a ne, lidi to tam nechtějí. No a kdo by to tam chtěl? Vysvětli mě, tebe se taky ptali, jestli ty chceš tady nějakou propagandu na očkování? Tebe se někdo na to ptal? Ne, to rozhodli oni za tebe. Tebe se nikdo tady na nic neptá. Jo? No. Tak to prostě je. A buď to si to ty politici nechají líbit a budou to dělat, protože z toho budou mít neuvěřitelný prachy, anebo řeknou ne a zastanou se lidi. A my potřebujeme politiky, kteří se zastanou lidí a takový musíme volit. Ale většina národa je tak vymaštěná a tak blbá, že si nechá naslibovat keci. I ta ODS už tady byla. To ty lidi jsou tak blbí a zapomněli. Tohle to mě sere, víš? No. Takže... No, ODS, to jsou všichni politici. Potom 89. To všichni jsou zodpovědní, co se teď děje. Všechny ty politické strany. To není jenom jedna strana nebo druhá strana. Všichni, kdo co byli u kormidla, tak jsou zodpovědní. Všichni. Tam ty to přebrali a začali krást dál a dál. Hele, ono se kradlo vždycky, ale teďka oni kradou v takovém měřítku, že už to prostě není vůbec únosný, to už přestává být vtipný. A tedy Lenka Brandičová říká, 1% ovládá 99% lidí. Ani to není 1%. To je žádná celá nic z těch 8 miliard. To je pár lidí, to je Klaus Schwab, Bill Gates a jeho pár kamarádů. Ti to řídějí, to je 10 lidí a dávají příkazy dál. Pozve si je na World Economic Forum a jim to vykládá a oni mu to žerou, protože já to vůbec nechápu, to není k pochopení. Tady, já si myslím, že tady se to rozkradlo naprosto nejvíc, to je nejvíc markantní, jako co se tady všechno odehrávalo, ty kuponové privatizace a takovýhle věci za pana Klause prostě, když byl ministrem financí a když byl potom byl premiérem a tak dál. Myslím, že to byla nejhorší doba tady tohle toho státu. No, ale počkat, kuponová privatizace, já jsem se toho zúčastnil. To jsme tenkrát přece mohli za 1000 korun koupit něco, že jo? Ano. Tak já jsem koupil za 1000 korun něco a vrátil jsem se, já nevím, za jak dlouho, a brácha už mě hlásil, hele, už tam je 20.
Já říkám, vyber to, jdem to prochlastat. A všechno jsme to propili. Takže na to, ale víš co, co tím chci říct? Takže tímhle podvodem ten stát přišel, já jsem viděl 20 tisíc, tak kolik ten stát musel vyplatit těch ostatních lidí? Všechno rozdat takhle, rozkrást? Nevím. Ale tohle to začalo po roce 89, uvědomujeme si to? Jo. Tohle to je po roce 89. Jo. Před jo. rokem, veme si to, byla tady druhá světová válka, po druhé světové válce to tady bylo rozbombardovaný, komunisti se dostali k moci, začali to tady nějakým způsobem budovat a my jsme byli schopni vyvážet, my jsme pokryli jak sebe, tak jsme ještě vyváželi přebytky. Uvědomujete si to? Já, teď se budeme hlásit. Tak, a uvědomuješ si ty komunisto, že se říká logicky, jo, za první republiky to tady bylo, to jsme byli nejvyspělejší v Evropě, my jsme byli vyspělí, komunisti to jenom přebrali a už nešli tak rychle dolů, ale šli dolů. Není to taky tak? Ano, šli dolů. Je to prostě zneužití. Jo, je to znova zneužití té moci. Prostě se to tady rozkrádalo, že jsme to samozřejmě dopouštili i my, ale prostě věřili jsme jim. No, ale prostě oni to rozkrádali, protože měli tu šanci. My to říkáme blbě trochu, protože ty komunisti za to nejvíc mohli, ty vychcaný komunisti, protože se tam dostali k moci ty primitivové. Nic na těch vesnicích a všude, já nevím, to dostali JZD, a ty, co tomu rozuměli, šli do prčic nebo do basy a ty blbci to vzali do ruky. Kdyby si oni obklopili se chytrýma lidma a normálníma odborníkama, tak to jenom, že to nešlo v té době asi, no. Hele, mě samotného... Já ti to řeknu tak. Já jsem z rodiny diskriminovaných. Můj děda měl mlejn, pilu, povoznictví v Jižních Čechách. Tak co udělali? Sebrali mu to. A aby to stačilo, tak ho zavřeli na 2 roky do Pardubic, protože řval. Jeho žena měla 3 děti, z toho onemocněla, taky prdli do Havličkova Brodu, do nemocnice, tam jí udělali tu špatnou diagnózu a umřela. Děda se vrátil z basy a už nebyl nikdy, nepamatuju se, že by byl normální nikdy. Takže to byla tak jedna stránka komunismu. Takže ano, ale druhá stránka komunismu. Je to na diskuzi, my na to ani nemáme vzdělání o tom diskutovat. Ty jo, možná, protože to se dělo přesně, Jaroško, i v mojí rodině. No to je prostě, jasný. Já mám prostě brali nám majetek a prostě... Černý baroní, PTP, to tam ještě jsme to měli doma. A to bylo všude, ve všech rodinách, ale protože to vzali blbci. Ne, teď... Ale má cenu se o tom bavit, jestli to byla nějaká dobrá idea, špatná idea, kdyby, protože nejsme na to vyspěli. Hele, idea, takhle to řeknu. Je to suprový sepsaný na papíře. Jo, bomba. Jo, tak. Ale jsou tam chyby. Jsou tam obrovské chyby, které si musíme přiznat. A naše politická strana, já jsem s tím vystoupil už několikrát, jsem za to odsuzovaný. Já jsem jim řekl dost jasně, že jsem nesouhlasil a nikdy souhlasit s popravou Horákový nebudu. Ano, rozvracela republiku, ale měla dostat na doživotí. Na to je první věc. Ale já vám teďka něco řeknu. Tak já řeknu poslední věc, Jani. Jano, poslední věc, kterou jsem si už kolikrát říkal. Ježiš, teď na seru zase ty mi příbuzný a kolikrát možná. Já bych teď v Čechách, tak se začnu kamarádit s Filipem a vstoupím do komunistické strany Československa. Nebo ne, to, co to říkám. Česka. Teď bych vstoupil, asi se tam přihlásím na dálku. Klidně. Hele, poslouchejte mě, kluci. Já jsem totiž teďka zjistila, že největší dva komunisti byli Voskovec a Berich. Když zpívali Hej Rup, chceme práci, Hej Rup, Hej Rupáci a budeme všichni všechno mít dohromady. To byli největší propagátoři komunismu tady u nás. Koukněte se na nějich Hej Rup, já nevím, kde si, co si tamhle tohleto. Největší komouši. A pak najednou dělá jako, dávej od toho ruce pryč a utíká do Ameriky, co mu to bylo platný hovno, nic, no to je jedno. Jo? Takže tak. Komunisti totiž, jako myšlenka, to bylo fajn, protože lidi neměli co žrát, nebylo, že lístky, bla, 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 všechno v ruinách,
tak to byli komunisti dobrý. Protože jinak se to než radikálně dělat nedá. Oni znovu teď, nyní, mluví o konfiskaci majetku. Nebudeš nic mít a budeš šťastný. Ale to jde už až z takových vrcholů, jako je Klaus Schwab a tyhle ty. Čili komouš hadr. Opravdu komouš hadr, to vám teda řeknu. A teďka tímhletím, až nebudeme mít na pokrytí těch energií a žrádla a tohleto, budeme opravdu šťastní, že nic nemáme, že někde budeme v pastouškách nějakých těch, jak psal tamhle ten, bylo nás pět. A šli jsme... To je smutná pravda. Jak se jmenujete? Jak se jmenujete, co to napsal? Bylo nás pět. Poláček. Poláček. Jo, víš? Tak. S chudobincem. No, já chci jenom podotknout, jo. Já chci jenom podotknout jednu věc. Já ním, omlouvám se, ti skáču do řeči. Chci jenom podotknout jednu věc. Opravdu to je o tom, že to není jenom tady u nás ten problém. Je to opravdu všude. To není jenom Česká republika, je to tady kolem nás. Určitě. Berou všem. Všem, všude, všichni, všechno. Můj manžel dneska říká, máme tam obrovský problém, je teda v Norsku, obrovský problém s energiema. Teď oni si ty energie elektrickou vyrábějí sami, přesně tak jako my, tak kde tam je problém? Norsko nemá s Ruskem vůbec nic společného, přesto tam mají problém jako svině. A tak plyn? Řekněte, sobě stačí jak, plynu? Jak na to má, kurva, na Norsko nějaká ruská válka vliv? Vůbec žádnej. Ale protože to ty kurvy chtějí pro všechno dokurvit, tak to dokurvějí všude. Tak. Mluvte. A teďka mě vysvětlit, co má Holandsko společného s Ukrajinou. Protože mýmu Fotrovi, a teďka, ale tohle to je příklad, co se stal mýmu Fotroj. Bere kytky z Holandska, aby mohl podnikat. Dělá smuteční výzdobu, dělá svatební výzdobu a tak dále. Všechno z živých kytek, který se dovážejí z Holandska. Najednou mu zavolali a řekli, pane Torač, omlouváme se, ale my už vám dodávat nebudeme. Zrušíme všechny smlouvy, co jsme s váma nasmlouvali. A prostě zákaz vývozu. Pravděpodobně i s jinýma, že jo? Tak to... I s dalšíma. A je to malej, ale bacha, tohle to je malej odběr, co táta bral. Malej odběr. Takže si vemte, co to dělá, co se doopravdy děje. Mm-hmm. Však ono totiž v zimě řezané květiny, to není prdel energeticky. Oni taky na to nemají. To není proto, že by z plezíru. Oni na to nemají. Nemají. To, chápeš? No jasný, oni no. Oni to nemůžou. Takže, ale víš co, tady se kvůli tomu, že tady je to, tohle, co to je globální, to je jasný, to je vyvolan. A navíc mně se zdá, Jani, že to je vyvolaný uměle. To je nafouknutá umělá bublina. A házej to na Ukrajinu. To je to celý. Umělá bublina hožená, navlečená na Ukrajinu. Záminka, nic jiného. Někdo z toho těží obrovský prachy, jako je ČEZ a jako jsou další. Když si vezmeme zisky ČEZu v řádech milionů měsíčně. Milionů? A ještě si... To jsi z laciného kraje, jsou miliardy. A ještě si berou půjčky od státu. To je teprv. A naši politici jim to ještě dají. Místo, aby zavedli okamžitý zdanění národních korporací, tak oni to neudělají. Protože by uzavřeli odtok neuvěřitelných peněz do zahraničí. Nikdy. To by se měli, už je to právě pozdě, jo, ale nikdy by se tohle to nemělo stávat, nikdy, prostě do budoucna. Aby to nejzákladnější, co prostě potřebujeme k životu, prostě bylo takhle prodáno. Jo? Jako je voda, jako je energie, prostě plyn, to, co prostě potřebujeme. Když si vezmete jenom, že pražský vodárny, vlastně nějaká francouzská společnost, to je prostě nehoráznost tohleto. Tohleto by mělo být trestný. Tohleto by se nemělo stát, to bych dal do ústavy někam, aby ty věci se opravdu nestaly už. No, ale komunisti tohleto drželi pevně v rukách, ty to nikomu neprodali. To jsou ty sociální jistoty, o čem tady Jana mluví. To jsou sociální jistoty, které nám ukradli. Filipe, pozor, nebyli taky v parlamentu, když o tom rozhodovalo se, byli tam. Ale kdo u nich stál a držel jim kudlu pod krkem? Demokrati. Nexit.
Ale kdy? Teď jde o to, kdy, při jakým... Je advent. Vážení, je advent. Tak jo, čas nadějí. Yeah. Tak. Hele, dneska je zrovna, dneska zrovna je advent, zapaluje se svíčka, která se jmenuje naděje. Tak věřme nějaký naději. No, jo, přesně tak. Tak, hele, podívejte. Ježíšek se narodil, la, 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 la. Potom ho dali na křížek, ale dožil se 34 let, nebo kolik mu bylo? 33. 33 Kristová léta. Kristová léta jsou to Kristova 33. Noho. Kristova noho, Ježíš Maria Kriste, pane, tra la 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 la. A já Jarda, opravdu začínám podobat. A Milošek a Filip, a la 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 la, Ježíšek na vás myslí, in nomine Patris et Filius et Spiritus Sancti, amen. No, chudák je roušek z toho teďko. No, no ne, já už jsem chtěl běžet pro golema, já mám golema, takhle, sošku. Já mám tady koně. A svítí? Tady... No nesvítí. Nemá šem. Hmm. Víš, co to znamená hebrejský golem? Ne. Tělo. A víš, co to znamená šem? Život. Život. Golem a šem. Hezky. No, to vaření pro židy přece jenom u tebe zanechalo nějaký následky. No tak. Hodně následků, když jsem tam furt měl schůze s rabínem a se vším. Hele, já a to vím, musí být zajímavý. Já vím věcí, kdo ví, ten ví. No. Hele, já vám musím říct ten židovský fór, já už jsem ho říkala několikrát, mně se strašně líbí. Spotká se Kohn s Majerem, Kohn a Majer, nebo Goldenberg, no to je jedno. Potkají se dva a jeden říká Auschwitz. A druhý řekne, jo, to byly časy. To je krásný for, co? Jardo, no jo, to je. Ten by se jim líbil, ten by se jim líbil. A tak oni, že podle mě vznikly všechny židovské fóry jako od židů. No určitě, no to, ty si aspoň umějí ze sebe udělat prdel a ne tahle ta naše to mládež sluníčkářská liberální. A vy jste mě urazila. No jo, tady na někoho šáhneš a už seš ruský troll, nebo seš flastenec a já nevím, Čecháček. Co všechno. No. No nic. Helejte, kluci, bylo s váma fajn. Mně přijde na návštěvu moje oblíbenkyně. No jo, nejlepší. Máslová přijde. Já, ty jsi to řek, ty to víš, jak odkud to víš? Mně to bylo taky jasný. Je to jasný. Mně to taky bylo jasný. To už říkáš od začátku, že tam máte vaječný koňák rozpitej, prosím. Jo, no. To víme všichni. Přijde ten, co všecko ví. Takže bílým šátkem máme. Káťu zdravíme. Každého dne se něco končí.